Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem z hry Total War Warhammer, zašlo let's play za lesní elfy. A já asi se vydám zase opět, asi až v příštím kole teda. Tady vylepšíme ještě pár hrdinů. Vydáme se semhle možná, zkusím zabrat nějaký ty sídla, protože ono nám to dává ten jantar. To není vůbec blbý, že? A budeme doufat, že se nám teda podaří vytvořit tu konfederaci s tím Kavarokem. To už mě začíná krapet štvát. 102, 121 vztah. Ne úplně zrovna jako nejnižší budíky. Už jsem dělal konfederace s nižšíma, s horšíma vztahama. Ach jo. Víte co, možná se s námi nechtějí spojit, protože nejsou oni silnější? Nemůže to být tím, že jsou jakože silnější, tak se s námi nechtějí spojit? Bude tím určitě. Jako z hlediska logiky by to dávalo smysl, že jo? Proč byste se spojoval a stával někým, když jste silnější než on, tak to nedává smysl úplně, že jo? Tudíž bychom navrbovali nějakou armádu. Já jsem říkal, že bychom potřebovali střelivo. A střelivo už máme docela upgradely. Hele, dáme si rychlost. Rychlost není špatná. Tak. A ještě, ježišmarja, od Tyody na tebe jsem zapomněl. Od Tyody na tebe jsem zapomněl úplně. Tak ti dáme snížení doby nabíjení, ať střílíš krapet rychleji. Ty jsi byl s municí docela v klidu na tom, tak to je bez problému. No tak my začneme verbovat tady u Strasleta něco. Že bychom mu naverbovali nějaký střelce, možná driády, dáme mu ještě jedny driády. Čekej, já bych mu dal, tady můžeme dát lepší střelce. Tyhle. Tam má stopaře? Nemá, to nevadí vůbec. Případně, že bychom naverbovali, kde jsou tady ty přechody přes tu řeku? To tady vůbec není. Je tady tak blbě znázorněný, že člověk neví, kde se brodí. Asi jedině tady. Evidentně. Jo, ale to už budeme za hranicí. Já si chci jenom posunout a verbovat pár jednotek odsaď a pak... A pak naverbovat... Nebo že bychom naverbovali stromáka, i když stromáka máme už takovýho jednoho, máme draka. Máme jedny driády. Potřebujeme tam dát tak nějakou větevnici nebo něco takového. Nebo tu kouzlopevce bychom tam spíš mohli dát. Ale i větevnici. Větevnici ještě v armádě nemám, to je fakt. Máme tam stromovce. Můžu tady naverbovat teda kouzlopevce? Už nemůžu, že jo? Jak to, že můžu zase naverbovat Dodan? Vždyť Dodan mám? To jsou klony, ne? To budou určitě klony. A můžu já vylepšit ten barák? Nemůžu, to už mám vylepšený. Počkej. Maximální počet hrdinů kouzlopěvců plus jedna, dobře, tak bychom měli jednoho kouzlopěvce. Maximální počet hrdinů kouzlopěvců plus jedna, takže bychom měli mít dva kouzlopěvce. Maximální počet hrdinů kouzlopěvců plus jedna, takže bychom měli mít tři kouzlopěvce, ne? Vedle, že by tam psali furt to samý dokola. Ale já mám jednoho kouzlopěvce a
jako další už mít nemůžu? Nelze navrbovat, už máš maximální možný počet hrdinů tohoto typu. To znamená, jako já můžu mít jednoho kouzlopěvce? What the hell? Nebylo to tady něco? Ne, tady to... Něco to tady... Tohle no. Talerenik. OK. Dobře, no tak kouzlopěvec nebude. Co kdybychom naverbovali třetí armádu? My si ale třetí armádu víceméně máme. Máme. Hele, tak naverbujeme ještě nějaké jednotky pro toho, pro Oriona. Musíme navýšit trošku armádu z hlediska to, že oni určitě si myslí, že jsme slabí. Lepší samozřejmě. A jenom jsem se koukal, jsem neviděl, jestli náhodou ti jedoví nemají slabší ten dostřel, ale to jsou, myslím, že ty s tou tříštivou municí. To jsou tihle. Ty mají 135, jasně. Jasně. Co pak je tohle? Váleční tajníci? Jo, ty jsou ty s tím kopí, asraj, jasně. Dobře. To by bylo stavět... Plně, nevím jestli třeba, tak budeme stavět tohle třeba. Sice nevím, co tam budu stavět, ale budíš. No, můžeme vylepšit tu budovu na ty... To víno. Tak, jdeme dál. A ježiš, o, dvě už, aha, no tak stejně budu muset. Co vy chcete? Vojenské spojenectví. Paravon. Ne, Montfort, nechci Montfort. Musíme krapec sledovat. A kudy by oni se dostanou do toho lesa? Tady by se mohli dostat do toho lesa, že? Jak zkusíme dát přepadení postavení a uvidíme. Jestli je načepeme. Kavarok by se taky mohl, tady má armádu, tak by se taky mohl zapojit do boje. By od nich bylo taky jako docela hezké, si myslím. Tak, tady budu chtít naverbovat co? Tady budu chtít naverbovat střelce, a střelce ale se zápalnými šípy. Naverbujeme dva. Tak, naverbujeme dva. Orione, u tebe naverbujeme co ještě? Pěchota, ještě dáme určitě jednu věčnou stráž. A nebo se podíváme, zkusíme ty Asraj. Váleční tanečníky. Výhoda proti velkým. Se mi teda upřímně víc líbí ty hraničáři. Jsou taky pěkně drahý, no. Bychom si dali dva regimenty hraničářů a ještě jeden regiment střelců. Proč ne? Ať nežeru. Peněz máme zatím dost. Co naše vztahy? Furt mě budou tady kritizovat za to, že jsem někdy kdysi dávno propustil pár bestí. Je hrozný.
Člověk se toho nezbaví už. OK, furt nic. Furt mají jako silnější armádu, jo. A, přemýšlím, jestli to bojovat nebo ne. Ale samozřejmě tohle prohrajeme, že jo, ale spíš otázka je, kolik uděláme ztrát. On má přepadový postavení. Oblíhá, Spíš přemýšlím, jestli můžu udělat vůbec nějaký ztráty zásadní. Asi ne, to nemá cenu bojovat. Tady je druhá armáda ve skrytém táboře. Co zase chce? S kým jsi ve válce? Musilon, já teďka nechci jít ale do války ještě s Musilonem. Nechte mě bejt. Okej. Like the world roots before it. An Azrael lookout has succumbed to the enemy, my lord. Alas, a piece of amber has been lost along with it. Oh! My přišli i o jantar. A o docela dost jantarů, jak tak koukám. Oh, wait, tady jsou tři armády bestií, ne? Jsou tady tři armády bestií. Způsobí zranění všem jednotkám. Jaké zranění? Zásadní zranění? Potřebujeme způsobovat zranění? Zkusíme úkladnou vraždu. 30% není mnoho, ale... A není mnoho. Dosáhneme na něj? Přesně, že na něj nedosáhneme vůbec. Je krásné. Přijde, že jsou tady tři armády bestií totiž. Uvidíme. Protector of the Oak. Počkejte, že oni můžou jít tudyba i dokonce. OK, tady je nějaký průchod. Dobře. Tady si to staví, ne? Jasně. Tady je Kavarok s armádou. Ty vole, tolik toho jantarů. Hoši, kde jste vzali ten jantar? Mě teda zajímalo. A my ještě naverbujeme něco, ne? Bych docela rád vyměnil tyhle tu věčnou stráž za tu se štítama. Kde pak to můžeme provésti? Zde to můžeme... No nemůžeme, tady nemáme tu... My samozřejmě nemáme kovárnu těch elfů, že? Tady, no nevadí. Co si tady ještě postavíme pro strasleta? Naverbujeme. Přemýšlím ještě o pěchotě a o střelcích asi. Protože ty jsou stejně prostě nejlepší. Takže takhle. A u Oriona musíme ty armády vycvičit natolik, aby byly obě soběstačně, nebo aby byly obě samostatně schopný porazit ty velké armády bestií. Počkej, co já teďka zkoumám? Já zkoumám to, že budou mít všechny jednotky plus 2. Ty vole, já jsem si to myslel. Ale zrušíme to. Když už ještě tak tohle aspoň. A počkáme do příštího kola. Budeme mít vyzkoumaný a bude. Jop. A to vše. Uvidíme, jestli se bestie pohnou naším směrem. A hlavně to je jedna armáda. Tady je druhá armáda. A tam je podle mě třetí armáda. Ještě kousek.
Dobře, tak. Oni jsou ve skrytým postavení, no to mi teda... Já je neodhalím, když jsou ve skrytým postavení, co? Asi. Ve skrytým táboře. A my se můžeme taky skrývat. My se můžeme taky skrývat, bestie, víte? Nám to taky jako jde, docela. Kam zdrhá Pava... Kavarok, tyjo, to by mě teda zajímalo. To by mě teda zajímalo, já, ty vztahy jsou na tom teďka jak? 112, no. Takže jdeme verbovat teďka, co to bylo, driády a střelci. Kde já mám ještě nějaký jako jiný... Tady máme ty orly a tady máme jezdectvo. Ho. No, nevím. Že by to chtělo jednu regulérní pěchotu. Máme jenom tři. Ještě jednu. Čtyři střelecký regimenty, to není špatný asi. Problém je, že tady nic jiného tak nějak jako nemáme. Myslím, že tady se dají verbovat jezdci. On má jezdci nějaký, že jo, dva regimenty. Tak bychom, když teď se nechci stahovat odsaď, to se mi fakt nechce, když jsou tady kolem bestie. Nejsou sice daleko, ale má teraz dva, jsou hnedka před dubem. Před dubem, za dubem, nikde nesmí stát, obzvlášť bestie. Ale zrušíme, vykopneme tohlensto. A jasně, naverbujeme ještě extra tyhlensty. Tady máme nějaké naše special jednotky, tak to necháme takhle, necháme to bejt a... Jo, necháme to takhle bejt. Čtyři střelecké regimenty, bude stačit? Nebude, dáme pátej. Je fakt potřeba ty regimenty mít, střelecký. Počkej, jak se podíváme do našich... Do našich technologií, jestli tam není něco. Diplomatické vztahy se všemi frakcemi, to je zajímavý. Tak jediné, co by mi pomohlo, tak je tohle se všemi frakcemi. Ale já si fakt myslím teďka asi už po x dílech, který jsem to zkoušel, že to není otázka našeho vztahu s tím Kavarokem, ale že to je otázka té síly. My jsme teďka už první v síle. Stále to odmítají. Zkoušku to stojí, zkusíme přidat platby, nabídnout platbu 15 000, zkusíme nabídnout platbu 15 000. Úspěch stále nižší. Co s váma, ty bláho? Nechci vazala. Stejně ta šance je minimální na to. To budeme muset nějak vykoumat asi. Přepadení bylo odhaleno. Jak je to možné, že bylo odhaleno? Durtu je takový malý, drobný stromeček, který se schová. Achichovej. A i my jsme odhalili přepadení. Khasnor, zuřivé srdce, také jsme odhalili přepadení.
Mně přijde teda ale zvláštní strašně a takový divný, že když my odhalíme přepadení, jo, ta armáda se někam jako by, někde se usadí, někde se schová a připravuje přepadení. OK, beru. My to přepadení odhalíme. Tudíž teda musíme vědět asi, kde se ta armáda nachází, že? Ale přesto pak nevidíme na to, na té mapě, kde ta armáda je. Trošku zvláštní. Daj se, to se nedá odhalovat, co s těma, len s těma joudama, to ty přepadení. Tady je, úkladná vražda, 29%, už jsme to zkoušeli, nám to o procento sníží, tak to zkusíme znova, proč ne, peněz máme dost. Úspěch! Takže jsme zabili jejich bose. Jo, takže vidíme nakonec, kde je ta, protože právě ona by z toho skrytého tábora nebo z toho přepadení by měla zmizet, že jo? Ta armáda, jakmile už není, jakmile je odhalena, tak z toho jednorožce, dáme jí jednorožce, ej. Dáme jí uzemění, obyvatelé hlubin, co to je, způsobuje bojující těžké, velkoplošný výbuch, silnější, hele, další výbuch, dorůstání, dobré proti průraznému poškození, doplňuje bojovníkům body zdraví, fyzická odolnost, posílení, ty bláho. Vysávání moci, síla magických rezerv. To by nebylo špatný tohle, ale... Máme tohle. Můžeme mi na něj zautočit? Nemůžeme na něj zautočit. Co s tebou, kamaráde? Tak tě dáme zase do přepadu. A ty máš bodík. Ty ses docela... osvědčil. Akorát si myslím, že... můžeme pak použít někdy to zranění na tu cizí armádu. On to zranění, tady je to napsáno, 4%, 10%, 18%. To není pak špatný vůbec, asi 18%. To by nebylo vůbec blbý. Budu tady chtít ještě něco, tady bych chtěl spíš naverbovat asi hrdinu nějakýho. Tu větevnici sem dát. Dohled v kampani, útok zblízka. A oni to asi nebudou moc bojovníci. Ten jsem spíš agent. Chromá ruka. Ty vole, nechci, já chci jako jinýho, já nechci chromou ruku. Co to je zase za bug? Ikirin a Ikirina už mám. Dodan a Dodan už mám. What the hell? To je spíš agent. Chci vzem tohle. Sice je chromej, ale... budíš. Tak. Hele, tak si to bude muset vynahrazovat útokem zblízka. Jo, že bude dávat vždycky tohle z toho a má minus 6, tohle dá plus 8, takže bude plus 2 aspoň. A bude kouzelník, uděláme z něho kouzelníka, když nemůže bojovat zblízka, tak bude kouzelník. Takže takhle, co to dělá vůbec? Působí zranění bojujícím jednotkám silnější proti mnoha protivníkům, potřebujeme něco proti mnoha protivníkům. Trnitý štít, potřebujeme buffy a nějaký kouzl a debuff. Máme 3 body, takže potřebujeme jeden buff, jeden debuff a jedno ničivý kouzlo. Vítr. Zní dobře. Exploze, to zní ještě líp. Velkoplošný výbuch. To zní docela zajímavě. Hele, dáme trnitý štít. Nebudeme se tady s tím moc zabývat.
dáme probuzení hvozdu, exploze a dáme, oni tady nemají healera, tak dáme krev zemi. Tak. Orione. Ty zůstaň, kde jsi. Tohle bude spíš, ona to bude taková, asi bych řekl, víceméně obranná armáda s tím Orionem. Takže úplně jako tu jízdu tam není nějak potřeba míti. Spíš hodně střelců a hodně pěchoty, která bude držet linii. Pak máme nějakou tu, hele, dáme ještě jednu pěchotu, dáme ještě jedny střelce. A to si myslím bude dobré, Tak, tady se pokoušíme stále o přepad. On zase vleze někde tudy. A tam pak, když tak... Počkej, zkusíme se, no jestli vleze... Tudy zase na síně a nered, tak se tam zkusíme dostat se Straslatem. On pak dojde, takže to je dobrý, jasně, tak. Ale on jde. Ten jde pryč. Zase ne, to není Monfort, kdo to je? Baston, nechci. Tady je armáda. Mě zajímalo, kde je ta armáda těch bestí. Tady musí být někde ve skrytém táboře. Pravděpodobně. To nemá teda moc velký pohyb. Chlapec. Orion nám povýšil. Tohle z toho je docela... Docela nuda. Hele, už jsou třetí. Kde je druhej? Kde je předběh bestie, co? The woods of Athaloran welcome you. Deliver your message. Šmejdi! Já chci konfederaci. Já bych je měl nechat, aby je trošku poničil, možná, ty bestie. Já s nima nechci prostě bojovat. Já chci konfederaci a bude. Ale tady, tady je. Já jsem to říkal, že bude tady. OK. Já si říkal, že se tam někam... s teskou. A vůb rozparovač, to je další bestie. Ale samozřejmě úplně přesně akorát na dosah od nás, že? Nebo ne? Jo, není. Co on má za armádu? Armáda poměrně... slabá. Takže si s tím Durtu snad poradí. Úplně bez problému. Vzhledem k tomu, že máme 32 minut, tak to bojovat nebudu, protože jsem se zařekl, že budu dělat kratší epizody. Takže to vyřešíme automaticky. Jasně, zařízneme. Přežil Parchant. Skáme zbraň, schopnost, blablabla. Nemůžeme se teda už hejbnout a dorazit, jo, což je škoda. Ty tam samozřejmě nedojdeš. Síně a nered. Co postavíme tady? No postavíme určitě tohle. Bez pochyby. Ale se mi furt nechce stavit.
Postavíme, co postavíme? Postavíme. Jaká je tady obrana v síních? Tady je slabá obrana. Takže bychom tam postavili obranu, většinou tohle z toho. Víte co, co bychom tam tak postavili? A nebo tady prostě postavíme zase tohle, abychom měli mít kouzlopěvce. Jo, děláme to takhle. Já chci další. Dobře, tak to jsou jedny bestie. Tady ještě by měla být minimálně jedna armáda. Jedna je tady teda, ale ještě mám takový pocit, jestli není jedna někde tady. No, uvidíme. Jasně. Už snižují ty prachy. Jo, to je Baston teďka, okej. Okay. To byl předtím, to byl Montfort, kdo nabízel tisícovku. Tak to jo, tak to jo. Haha, máme hosty. Elfí audience. To nepotřebujeme, ne, nepotřebujeme nic. Ten Parchant za každurtu, ten Parchant se... Počkej, ale to je jiný Parchant. To není ten Parchant. Ale zkusíme to poškození té armády. Útok na jednotky 60%. Uvidíme, jak to bude probíhat. Úspěch. Že by tam jako bylo nějaké hlášení jako o tom, kolik jsem zabil jednotek, nebo... To si musím možná jako spočítat na začátku a pak se podívat jako... to je úžasný. Ty vole. No a kde je ta druhá armáda? Jsem nějak... To jsem nějak nepostřehl, kde je armáda. Máme zpět asi. Hledání bestií normálně tady. Podíváme se Strasletem, jestli náhodou tady někde nebudou. Potřebuju stejně zajít asi do paseky, abych tam vylepšil trošku. Aby jsme tam vylepšili ten pořádek veřejný. Jsou už se druzí. Podplatíme je. Ne, podplatíme prostě a bude. Už nevím. Už jako nevím, fakt že jako ne. Ale tese. Tady akorát tohle, tady všechno máme. Můžem tohle, ale potřebuju ten jantar asi ještě. Oni v podstatě, jako já se nemůžu moc si rozrůstat za ten náš hvost, vzhledem k tomu, že... Verbování jednotek. Dude tu půjde na bestie hledat někde. Jo, zautočili na Carcassonne, aby byla nějaká sranda aspoň. Bychom potřebovali možná druhou armádu. Ne, víte co, já upgradenu ten dupe a uvidíme, co se stane. Zhromáždím nějak armády. Upgradeneme dupe, protože tohle už začíná být krapet takový nudný. Ty stále nechtěj. Dobře, nic, pro dnešek to bude všechno. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za lesní elfy. No, a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.